jsem sice Fiala. Dík za megapán Fišar. Je vám z toho kokotno. Fialo, ty zmrde! Já ho tak nenávidím. Já budu volit Babiše, no má. Já budu prostě volit Babiše. Kámo, říkej si, co chceš o Babišovi, ale Babiš byl aspoň miliardář, a.k.a. chápal problémy dalších miliardářů, jako jsem já. Babiš prostě si vytřel prdel s běžnýma lidma a nechal to nám, bohatým zmrdům. Prostě podle mě za něj bylo lépe.